Dobrý den, nebudu zdržovat, děkuju, že jste přišli a věřte tomu, že z toho mám hroznou radost, protože ještě před 14 dny jsem nevěřil, že se nám vás povede zhromáždit. Děkuju a jsem připravený startovat. Severní Vietnamu a tím, že vy dneska běháte tady do Lovické zahrady a spoustu lidí doběhlo do cíle. Doufáme, že doběhnou všichni, že to nikdo nezdal. Podívejte se na tu krásnou fotku, velikánský úsměv, 6, kolik vás je. Děkujeme! Pojďte si pro medaily, poděkování, počíváme. Jak je to bylo? Potom, a to fajně! Děkujeme moc! Děkujeme moc! Děkujeme moc!